Čau, já jsem Dom, hlásím se opět z Fresh Labels, tentokrát tady Paulie Garant, a.k.a. Pavel Harant, releaseuje svoje album Nirvana. Čau, jak jsi spokojený s počtem lidí, kteří přišli na tu release party do Fresh Labels? Čau, a jsem spokojený, protože jsem si odbil prvotní frontu tady a díky tomu, že jsem včera trošku přeslavil release v Liberci, tak jsem rád, že to je dneska takový jako komornější. Ale lidí chodí dost, dneska jsme prodali tunu desek zas, takže jsem jako happy naprosto. A jak jsi spokojený na feedback od lidí, od kamarádů, od rodiny? Hele, myslel jsem si, že budou mít lidi větší problém s tím, že to je jako jiný, že to je třeba trošku striktnější. A spíš se střetávám s tím, že jsou lidi jako nadšený z toho. Takže zatím jako dobrý, ale vždycky je to, že jo, vždycky máš prostě negace, pozitiva, ale zatím převládají ty pozitiva, co jako slyším. Hele, na albu máš 7 hostů na feetech, pokud jsem dobře spočítal. Měl tam být nějaký feet, který nakonec nevyšel? Hele, řešil jsem, vlastně chtěl jsem na rytmuse do jedné věci. S tím jsem si psal a posílal jsem mu skoro všechny věci z desky. A pak ho chytla regenerace, co mám z Leny. Zrovna jsem jako, zrovna věc, který bych nečekal, že jako mi napíše, že toho oslovilo. Ale bohužel měl přílet do Čech až po úplném deadlineu, kdy já jsem už tu desku jako musel míchat a skoro rozdávat do lesu. Tak jsme nakonec to jako položili s tím, že buď to uděláme nějakou jako exkluzivní věc, jakože exkluzivní feed, třeba i na tuhle věc, a možná z toho objeví rovnou s klipem, ale nevím. Teď jsme vlastně od té doby už zase ta komunikace nefunguje, takže buchví, jako nevím. Ale jaký to je, tady tím albem si v podstatě nějak vystoupil z té zóny Máme nehodnýho syna. Vnímáš to nějak tak? Nebo slýcháš to teda, že je to takový fakt jako striktnější? Hele, tak jako chtěl jsem z toho vystoupit trošku jako z té nějaký škatule, ale vlastně tuhle tu desku jsem nedělal proto, abych jako někomu ukázal, že umím udělat třeba striktnější věci, ale hlavně protože jsem to chtěl takhle udělat. A není tam jenom Kenny, jsou tam na beatu lidi, od kterých jsem chtěl přesně ty produkce, co tam mám, který dají jenom energii a zároveň budou jako ráznější, což Kenny třeba ze sebe neumí dostat, ani ho do toho nechci tlačit, tak proto ta deska i tak zní, jak zní. Jako. Máš nějaký favorite z těch písniček, co je na albu, jako jestli nějaká je fakt oblíbená, nebo si na ní pyšnej? Hrozně jsem rád za věc, která se jmenuje Vajgly, baví mě ten název a hostuje tam Gungu. To je fakt taková jako rizí bumbepovka špinavá, to mě baví. A mám rád Vodviče, poslední věc, outro z Leny, jmenuje se to Regenerace. Tam si myslím, že tam bych třeba nic jako neměnil, občas se mi stane, že třeba pak si řeknu, no tady bych mohl jako změnit kus loky nebo něco vyhodit a u tady tý bych jako neměnil nic. A mám rád věc s Addisem jako atmosféricky, tomu taky dělal Beatwitch. Ale vlastně každý poslech, kdy to studuju tu desku a učím se na koncerty, tak tam najdu zase něco jako novýho, co mě baví. Ale nejvíc asi s tím Karlo, Pánko, Gungu, Vajgly. S Jurajem. A teď teda po albu budeš odpočívat, nebo už se něco chystá, nebo už máš něco rozpracovaného dalšího? Chtěl bych no trošku jako vypustit, protože jsem takový jako zralej na nějaký lázně. Tyve. A teď mě čeká tour, takže se nezastavím. No. Ono to je většinou tak, že když vydáš desku, tak to neznamená konec, ale to je pro ten začátek. Jako. Ale teď jsem takový jako úplně tyve, vyplivaný, že bych si rád to chvilku dáchnul. Teď pojedem do Říma, tak tam doufám, že tyve, budu jenom požírat al dente špagety a pít víno tyve, někde. Okay, tak přejeme hezkou dovču, ať si odpočineš. Dík. Díky.